Dej mi mého Romea a až odejde mi, pak proměň ho v hvězdičky, ať tvář nebes je natolik krásná, že celý svět noc si zamiluje. Ať tvář nebes je natolik krásná, že celý svět noc si zamiluje. Že celý svět noc si zamiluje a přestane se klanět křiklavému slunci. Slyšíš mě? Vůdi, můžeš to laskavě stěšit? Promiň, neslyším tě. Zeslab, prosím tě, tu hrůzu. Omlouvám se, říkala si něco. Jo, nemůžu studovat, když mi za oknem startuje raketa. To není raketa, to je mystikál. Ať je to, co je to, můžeš to vypnout. Co za to? Stačí ti vděk, milovnice hudby? Tak jo, já to vypnu. Díky. Když ukážeš kozy. Co? Ukáž prsa, bude tu klid. Jsi čuně, Woody. Tak nic, stejně už jsem je viděl. Co? Neviděl, ne. Teď už jo! Dobré ráno, heboušku. Už jsi vzhůru, Woody? Jo, už jsem. Já jsem ty a ty jsi já. Dobré ráno, tati. Přišel ti dopis, princezno? To je z Yaleu. Přijímačky jsou příští týden. Požádal jsem o předtermín. Moje holčička půjde na Yale. Napřed musím udělat přijímačky. Ty jsi nás nikdy nesklamala. To nikdy. Není to vzrušující tedy? Velmi vzrušující, Catherine. Jsi nadšená, Nell? Jsem, maminko. Ano, je. Jsem z toho celá pryč. Yale! Chce se mi to vykřičet. Děkuji, maminko. Dobrdele. Všechno v pořádku, Delo? Ale jistě, drahý. Jenom jsem si spálila pár prstů. To nic, ženuško moje. Velký zápas se blíží, co? Jo. Trenér říkal, že tam budou všichni významní skauti z univerzity. Já vím. Moje nejlepší specialita. Říkám tomu tátovi vejce na černo. Není nad poctivou domácí kuchyni, Vicenku. Jo, přesně tak, jo. To by teda bylo. Byl bys první člen mé rodiny na vysoké škole? Z tvý rodiny by byl první na jakékoliv škole, i na základní. To je pravda. Ale synku, i kdyby to nevyšlo, tak v mým světě vařeček se pro tebe místo vždycky najde. Podle mě by měl mít největší žijící Američan nejen výjimečné schopnosti, ale i významný vliv na dění v Americe a celém světě. Po velmi pečlivém uvážení jsem se proto rozhodla pro...
Čau, hřebče. Pěkně, hřebče. Jak ti visí? Až podlaze, kámo. Co kdyby jsme tomu dneska trochu šlápli na krk? Ať si vítr pohrává s chlupama na tvým svalnatým zadku. Nakopni to. Jo! Není to ta buchta, co dala svým panenství knížka? Mám pocit, že jo. No, stojí nebezpečně blízko pořádný louže. Asi nebude tak chytrá, co? Všimne. Dáme si cukrovou vatu? Ahoj, Nel. Ahoj. Tenhle účast tě moc sluší. Díky. Klik jsme. Brzdi, jsou tady lidi. No, sluší ti to. Vydá náš retard a jeho můza rozkošná chlamídie. Jmenuji se Briana, šprtko. Chci se ti omluvit, ty kaluže, jsme si vůbec nevšimli. To nic, nemusíš se omlouvat, chápu to. Co? Jo, něco ti řeknu. Klasický vzdělaný outsider, jako jsem konkrétně já, stěží zapadne mezi středoškoláky, zatímco vy jste tu jako ryby ve vodě. Fotbalová hvězda a omezená roztleskávačka. Hlavní roztleskávačka. Protože přiznejme si to, tvá šedá kůra mozková není zrovna prvotřídní, viď, Vůdíku? Proto taky skončíš ve světě vařeček se svým tátou. A možná, že se oženíš s Brianou. Ale brzy začneš pít, abys umlčel ten vyčítavý hlas někde uvnitř. No a za pár let je z tebe tlustý, zoufalý alkoholik, žvanící o starých dobrých časech. Zatímco tvá ženuška, jejíž krása dávno vzala za své, si za tvými zády zvedá své ztracené sebevědomí upocenými souložemi s tvými nejlepšími kamarády. Se kterýma? Myslím, že s většinou. Pěkný den. Najděte si prosím stranu 488. V odstavci nazvaném Dávná historie se dočteme. Studium lidského společenství ve všech jeho aspektech, obzvláště kulturních. Lidskou společnost tedy zkoumáme prostřednictvím důkladné analýzy jejího uspořádání. Proto se snažte plně využít všech vytvořených databází a hlavně nezapomeňte zcela přesně uvést, ze kterých zdrojů jste čerpali. Internet nevýjima, je jasné? Nel kouká na porno? Promiňte, já to vysvětlím. To je v pořádku, Nel, ale mezi zdroji, ze kterých si čerpala, tuhle stránku neuváděj. Tento týden s vámi na exkurzi pojede pan Zbornek. Co se vám to stalo? Myslím, ty vlasy. Představ si kombinaci stylu Beyoncé a originality Gwen Stefani. Trochu šmrcnutou Christinou Aguilerou. A celý to připomíná Madonu. Teda, když byla ještě mladá. To zní skvěle. No, a k tobě by se hodil Armani. Elegantní, ale nenápadný. Takže nebudeš odvádět pozornost ode mě, chápeš? Pane Dine, mohl byste se obtěžovat? Ještě chviličku.
Ahoj. A teď k tomuto podivnému chlapíkovi. Tex Catlipoca. Aztecký bůh magie a kouzel. Bývá spojován s pojmem osud. Tento Tex Catlipoca byl však mnohem víc. Byl to bůh noci, pán dýmajícího zrcadla. Uměl se proměňovat. Mocný bastard. Pane Dýne, mohl byste mi věnovat pozornost? Nebo nám snad k tomu něco zajímavého řekne pan Horsen? Zkusím si tipnout. Neřekne. Čas se nám krátí, přátelé. Utvořte dvojice a zbytek si prohlédněte sami. Pamatujte, bádej, analyzuj a popisuj správně. Velmi dobře. Pan Dean a pan Horsen? To by nešlo. Pan Horsen půjde s panem Glixnem a pan Dean půjde se slečnou Bedwortovou. Vzhůru za poznáním. Znáš nějaký nový pornostránky? Nemůžu uvěřit, že jsi na mě zbyl ty. Doufám, že mě nenakazíš svou demencí. Já zas doufám, že nedostanu nějakou panenskou nemoc. Jdi se vyspat. Páni. Jo, nenávidím tě. To proto, že po mně tajně toužíš. Ha! Až se rozhodnu obětovat květ svého ženství, bude to se stejným živočišným druhem. Stejný druh jako si ty, je tu asi jenom Glixen. Jsi fakt pitomec. Myslíš, že se svět točí kolem repu, fotbalu a tvých kamarádičků? Nechápu tě, myslíš si, že jsi tak moc jiná, jak ostatní? Tak to není jiná než. Co? Řekl jsi jiná jak, správné spojení je jiná než. Děkuju ti za poučení, ale můžu ti říct, že nejseš jiná než ostatní šprti s knížkama místo kamarádu a neobtěžuj se mě opravovat. Neandrtálče. Šprté. Kreténe. Huso. Měla bych tě litovat, ale nemůžu. Nenávidím tě. Raději bych si uřízla obě nohy, než být taková jako ty. Taktéž. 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 Dvakrát taktéž. Dvakrát taktéž. Krát tisíc milion trilion. Mám rád velký zadky, lhát neumím. Pěknou micku já vždycky ocením, když holka štíhlá v pase, pod ním je kulatá. Říkám si, škoda, že není nahatá. Jedna věc mě potom napadá, jestli tam dole není věc paná. A navždy pak spojil svůj osud s jejím, aby už nikdy nebyl sám. Dobrou noc, heboušku. Vstávat. Co se děje? Kozy? Bože můj, já mám kozy. Dvě kozy. No, docela normální kozy, ale na chlapovi? A co tady? Proboha, je pryč! Je pryč! Do prdele, tohle je zlý. Jestli je pryč a mám kozy, to musí být sen. Hroznej sen o tom, že mám kozy. Co to je? To není můj pokoj. Musíme si promluvit. Promluvit? Ona si chce promluvit? Tak co třeba o tom, proč se hrabu v zásuvce plní kalhotek s názvama dní v týdnu? Bože. No tak fajn. Sláva. Moje chlupy už ví, že je dneska středa. Nechutné. Tyhle věci se blbě i sundávají. Jak si někdo tuhle příšernost zvládne oblíct? Dámy, vypadá to, že dneska vyrazíme na ostro.
Lehni. Lehni, lehni, lehni. Fajn, vzduch je čistý. Běž pryč. Dobré ráno. Nel, je všechno v pořádku? Jen jsem si tě nevšimla. Na stole máš svou kaši. Já nemám hlad, musím běžet. Nesmysl, teď si sedneš a nasnídáš se. Je to nejdůležitější jídlo dne. A ovesná kaše navíc podporuje tvé pravidelné vyprazňování. To věřím, to ranní číslo byla pořádná hromada. Co prosím? Že kaši mám moc ráda. To je maso? Nemáme kaši? Děláš si ze mě prdel. Vepřový je super. Máš ti, synku? No tak. Do prdele žerou zvratky. Tedy, ty jsi musela mít hlad? Hned ti přidám. Ne! Počkáš tady, mladá dámo. Tak pojď, fešáku! Dělej! Potomhle budeš silná holka. Promiň. Tak zatím. Nel? Aha. Nezapomněla jsi na něco? Oh, pane bože, to je ale obrovský. Co jako? No, musím běžet, mami, měj se. Ale... Rychle naskoč si vůdy, musíme dneska jezdit, pařit a oplodňovat. Tak pojď. Není ti nic? Ne, pohoda. Nakopneš to? Ta čupka jede místo mě. Nejedeme moc rychle, hřebče. No to si kurva píš! Já asi umřu. Bože, musím na autobus. V tom jsem nejel od 8. třídy. Nemluví. Pardon, když mám krámy, bejvám kousavá, jasný? Pozor, zoráč! Běž do prdá! A pro mě! A na těch kompotkách mám tu správnou výšku, ty šatičky mi tak sluší. Ty! Co jsi mi to provedla, ty čarodějnice? Okamžitě mě pusty, surovče! Ty myslíš, že za to můžu já? No, já určitě ne. To ty přece vždycky všemu rozumíš. Ale tomuhle tedy opravdu ne. Tohle přece... není možné. To se mi nemohlo stát. Ale stalo se, jasný? Radši přemýšlej, jak mi vrátit zpátky moje tělo. Jasný, že si nic nepřeju víc. Myslíš, že se chci i zítra probudit u Simpsonových? Hele, mý rodiče z toho viny. Co je to s tvou máti? Musí v jednom kuse tak křičet? Už i v Tibetu se modlí za to, aby ochraptěla. A ty její výrazy.
Můj bože. Moje máma nemá aspoň znamínko ve velikosti Bílýho domu. No tak má nápadné znamenko. A kromě toho je to znamenko krásy. Jasně, jenže to znamínko je vidět až z Wisconsinu. Jsi hrozně bezcitný. Co já nechci být kluk, chápeš? A obzvlášť ne ty. Ne. Nebreč, přestaň, ne, tady ne. Hele, možná, že to za 24 hodin přejde, jako rýma. Rýma? Jo, zítra bude všechno jako dřív. Dneska to musíme přežít. Snaž se nepřitahovat zbytečně pozornost. Dobře. Souhlas? Hrůza, musím se toho dotknout. Už nikdy si nedám žádné jídlo, které se drží rukama. Za domácí úkol jste si měli připravit referát o největším žijícím Američanovi. Tak, Briano? Promiňte, slečno Biedermajerová, ale já jsem měla důležitý trénink roztleskávaček. Chápu. A Nell? Nell? Co? Váš referát o největším žijícím Američanovi. Tak fajn. Myslím, že největší Američankou je J-Lo. J-Lo? Neznáte Jennifer Lopez? Zpěvačka, herečka. Měla techtle-mechtle s Didym a s tím klukem z Pearl Harboru. Ne, jistě, já vím, kdo je J-Lo, Neo. Jen mě zaskočilo, že právě ty ji považuješ za nejvýznamnějšího žijícího Američana. Vysvětlím. Víte, na J-Lo je totiž úžasný, že to byla holka z ulice. A teď je z ní velká hvězda a přitom je pořád v pohodě. Dřív neměla nic, teď má všechno. A furt je to ta stará Jenny. Myslím, že je to fakt úžasný. Jo a je Američanka a je naživu. Ano, chápu. J-Lo? Řekl jsi J-Lo? Jsem dobrý, co? Najednou mi to prostě naskočilo. No, naštěstí to mělo kam skočit. Udělal jsi tam ze mě blbou nánu. V čem je problém? Napadla mě J-Lo. Je to šťabajzna. Ale nejlepšího Američana přece nemůžeš vybírat jenom podle toho, že má pěkný zadek. Za co mě máš? Vždyť ona má přece i naprosto úžasný kozy. Woody Dean, jsi idiot a ignorant. Tak hele, nelíbí se mi, že mi říkáš idiot. Nevím, co znamená to druhý, ale určitě ani jedno z toho nejsem. Soutěž jedlíků, jdeš taky? Tady jsme! Oh, nádherný pohled. Krmení neandrtalců. Můj bože, s těmi zvířaty budu stolovat. Ahoj, Woody. Počkej. Naše budou večer pryč. Kdyby se stavil, mohli bychom ti vybrat oblek na školní ples. Aha, mám nějakou práci. Tak jo, chtěla jsem tím říct, že budeme sami. Třeba bych mohla dělat tu věc, při které... Ty špinavá couro! To bys dělala? Minulý týden o to škemral. Co to bylo? Co bys dělala? Hele, streť se, ty ubožáku! Nech toho, zmiz! Nemůžu uvěřit, že Woody zahodil šanci se mnou vyspat. Co se to kolem mě děje? Kdyby se kolem mě točil Richard Wainwright, tak bych nemarnila čas s Woodym. To není tak snadné, Tiffany. Dneska je kapitánem, zítra mužem roku. Sportovci jsou celebrity, musím to promyslet. To bych si oddechla, kdyby hřebec nechtěl sex. Někdy mám pocit, že je se mnou jen kvůli tomu. To určitě ne, Chanel. Máš spoustu předností. Vážně? Tak jaké? No, máš třeba vkus na náušnice. A přidešti se ti nekudrnatí vlasy.
asi má kámoška. A hotovo. Nazdar! No tak, kudy! Pojď dál, kámo! Jak se vede? Jsem spokojený jak želva. Dneska večer máme mimořádný trénink, nezapomeň. Trénink? Jo. Mám chuť někomu nakopat zadek. Jo, já taky. Jenomže mám důležitou schůzku, která s tím nakopáváním trochu koliduje. Za týden nás čeká zápas s Levontem. Víš, co ti trenér udělá s koulema, když se večer neukážeš? Ne, tak já ti to řeknu. Pěkně ti je rozmačká na prášek. Je ti to jasný? A místo šukání pak budeš celý život jenom práškovat. Juhá! Hlasitě jim! Jedna! Dva! Víc hrdosti! Tři! Neslyším vás! Hlavní balón, jasný? Co? Tak jede! Udělá to! Kudy? Omlouvám se. Kudy! Jeď! Kudy, no tak co je? Buď se, hochu. Omlouvám se. Tak pojď. Hlídáme si je! Je, mám ho! To je ono! Skvěle, chlapi, nadali jsme jim to. Co jsi to tam sakra předváděl? Hraješ jako slečinka. Je mi nevolno. Nevolno? Jako, že je mi zle. Jo, já vím, co to znamená. Teď mě poslouchej a pozorně. Ten zápas bude pro kluky největší událost v životě. Myslíš si, že když máš talent, tak to můžeš flákat. Ale já nedovolím, abys jim to podělal, rozumíš? Oh, ano. Ano, trenére. Ano, trenére. Dej se trochu dokupy, jinak budeš zahřívat lavičku. Ale Woody, vůbec se tím netrap, nesmíš to vzdát, jasný? Prostě si sebou praštil, to je jako v golfu. No jo, můžeš být velký boss. A stejně ti to čas od času ulítne. Pořád pracuj na své technice a ukaž ostatním, že máš pořádný koule. Chceš si sáhnout na moji helmu? Co? Moji šťastnou helmu. Mně to funguje, třeba ti to taky pomůže. No tak, pohleď si. Bože. Co je to za příšernou hudbu? Už jede. Vidíte? A kruci, promiň. Dili si. Až po tobě a tvé matce. Ahoj, Chanel. No, co je? Slyšel jsem o tom tréninku. Ti kluci jsou hrubě, Hani. Jsem samá modřina. No a co? Co je mi potom? Jestli mě nepostaví, je se mnou konec. Proč jsi z toho tak na větvi? Je to jenom hra? Ne, ne, to není jenom hra. Je to fotbal. Pro boha, ty to nechápeš. Hlavně jsem pochopila, že tohle není rýma. Máš lepší vysvětlení, ty chytrá. Ježiši, co to mám na sobě? Pláťáky a bavlněnou košili, našla jsem to zaházené ve skříni. Tam to taky mělo zůstat, dokud nějakej můj příbuznej nezatřepe bačkorama. Nesmysl, není nad klasiku. Moje vlasy, sakra, jak se to češeš. Měšinka uprostřed vypadá evropsky. Ne, spíš to vypadá pitomně. Tak mi tedy promiň, že dbám na tvůj vzhled. Zničíš mě, teď vypadám jako ty v mužském provedení. No, dokud budu vězet v tomhle odporném těle, tak se s tím musíš vyrovnat. Tak jo. Vybrala si sama zlatíčko. Páni,
Vypadáš jako obyčejná šlapka. Ne, spíš jako luxusní šlapka. Tohle nemůžeš do školy. Tak hele, můžu si dělat, co chci. A ty ruce pryč, nebo začnu křičet. Pěknej penis. Bože. Není nad pravidelnou osobní hygienu. Chce jen přitáhnout pozornost. Přesně, o nic víc jí nejde. Snaží se předstírat, že je pěkná, jenže někdo zkrátka pěkný je a někdo ne. Ahoj, Woody. Ahoj, Briano. Míš, chtěl bych ti něco říct. Budu hádat. Mrzí tě, že jsi mě odmítl. Ne, bohužel se budeme muset rozejít. Moc vtipné, Woody. No, už mi nepřipadáš atraktivní. Co? Vyhlížíš tak nějak tuctově. A z toho knírku si nic nedělej, některé kluky to vzrušuje. Zavře houbu, Woody, Dine. Nemůžu uvěřit tomu, co řekl. To chmíří přece není z dálky vůbec vidět. Co se stalo? Právě jste se rozešli s Brianou. Je mi líto. Ne, já se rozešel. No spíš já, ale na tom vůbec nesejde. Rozešla se s mojí holkou. To přebolí. Čau, Kotě. Nechceš sést? Už musím jít. Dnes je můj velký den. Tvůj taky. Co? Gratuluju. Dneska o to konečně přijdeš. Počkej, Niky. Dej si, Kotě. No, díky. Pěknej přívěs. To teda jo. Ale naši jsou pryč. Nikdo nás nebude rušit. Teda. Holku jsem takhle pít neviděl. No, trochu mi vyschlo v krku. Možná bych tě mohl trochu svlažit. Já chci další pivo. Jasně. Jsi v pořádku? Jsem, děkuji. Poslední dobou se chováš trochu divně. Myslím, že vím, co tě trápí. To pochybuji. Nech mě hádat.
Myslíš si, že když nezaujmeš ty skauty, co sem přijedou, tak skončíš u svýho táty ve světě vařeček. Že je to tak? Co? Co? Nejsem hloupá, Woody. Však ono to nějak dopadne. My na tebe budeme vždycky moc hrdí. Takže nechceš prodávat vařečky? No tak se nezblázníme. Tak, pusu. Tady ne. Ne. Dobře. Tak půjdeme do ložnice. Tak jo, jdeme. Tak jdem na to, kotě. Taťka už je nažavený. Ach, bože, co tady dělám? Nejsem žádná buzna. Tak na co čekáš, zlato? Taťka má chuť na masíčko. Udělal si ze mě čupku. Budu Woody utěšitelka. Nemám ti trochu pomoct? Chce se mi čůrat. Co teď? Jo, už to neudržím, víš? Tak se zatím vysvléč a... nezačínej beze mě. Kam jdeš? Počkej! Co je? Vrať se! Což je zase tahle sračka? Je to melodické. Nech to, uvidíš, že se ti to časem zalíbí. Ne, pořád sračka. Už se ti donesly zprávy o Nikim? Ne. Včera si to rozdal s naší šprtkou. Čemáš ta hodka? Počkat, co se stalo? Vy to nevíte? A co? Dělala to s ním v kempu. Ahoj, Woody. Kdo? Nell. Třeba ani nevěděla, že je v kempu. Určitě to nevěděla. Ale běž. Woody, vy pláčete? Ano. Co se stalo? Omlouvám se. Právě jsem zjistil, že jsem v kempu přišel o svou poctivost. Tohle to nic. Zdravím. No, já už musím jít. Musím jít. Mám hodinu. Držte se, chlape. Tak. To je porec. Udržení, to je včela. Rychle, dělej. Koukej. Jsem děvka. Hele, myslíš, že by mohla dát i mě? Ne! Vypadni! Co je? Hele, nic si z toho nedělej. Užila jsi to. Nikdy na to nezapomeneš. Jak jsi mi to mohla udělat? Vím, že to není nejhezčí kluk na světě, ale co na tom, šlo jen o sex. Mělo to být moc krásné. No, ty jsi začala. Pěšinka uprostřed vypadá evropsky. Rozešla se s mou holkou. Jenom kvůli klukovi, kterého miluju. K ničemu nedošlo. Vážně? Vážně. Ale Nicky říká něco jiného. Protože je to lhář. Tak o tom zkus všechny přesvědčit. Dívají se na mě jako na nějakou děvku. Já se s tím skurvisinem promluvím. My přece nejsme žádný děvky, že jo? Tak jsi mě našla. Co jsi jim to nakecal? Co se to chce, Nicky? No? Nic. Opravdu?
Nic, než čisto čistou pravdu. Jseš ubohej, prolhanej parchant. A ty umíš zase být krásně sprostá. Nic novýho. Já už to dobře vím. Divoký koťátko, vidíš? Ty hajzle! No. Takhle se s dámou nejedná, pane! Co je to za slovo, vidíš? Gramaticky velmi nesprávné. Teď všem řekneš, jak to opravdu bylo. No, tak mluv! Nic! Nic se nestalo! Tak tedy dlužíš této mladé, slušné a atraktivní dámě omluvu. Dobře, omlouvám se. Ha? Omlouvám se. Aha. Díky. Je skvělé někoho praštit. Vrátím se tam a dorazím ho. A klid, hvězdo. Nemyslíš si, že jsem ti odpustil můj rozchod s Brianou? Můj rozchod? Promiň. Zkusím to napravit. A proč? Vždyť je ze mě holka. A do prčic, co budu dělat? Zápas je příští pátek. Je to naprostá katastrofa. Co jsme dělali, než se to stalo? Hádali se. To děláme pořád. Pořád ne. Byli jsme v muzeu. U toho šeredného Mexikána. Azteka. Texcatlipoca. Jo, to je on. Byl to bůh kouzel a magie. Ne. Za 5 minut zavíráme. Fajn, tak začni. Já ne, ty seš ukecanější. Co? Ahoj. Jak se máš? Blbneš, je to bůh, ne tvá teta Beci. No, možná jsi měl pocit, že se já a tahle holka, tahle krásná holka nemáme rádi. Ale přísahám ti, že je to všechno úplně jinak, vážně. To je fakt. Jasně, hádali jsme se, ale to bylo jen na oko. Nel, zkrátka musíš mít rád. Ona je slušná, hrozně slušná a chytrá, moc chytrá. A pěkná, zvlášť když tak krčí ten svůj nos. Jsme spolu za dobře. Ano, jsme si vlastně docela blízcí. Velmi blízcí. Jsme přátelé. Až na věky. Hele, nepřeháněj to. Tak, a už jsme ti to vysvětlili a teď to uděláme takhle. Zavřeme oči, napočítáme do 3 a až je otevřeme, bude všechno jako dřív. Jestli s tím souhlasíš, což doufám, protože je to velké nedorozumění. Za pár let se tomu možná zasmějeme. Tak do toho. Jedna. Dvě. Tři. Možná mluví jen mexicky. Tak co uděláme teď? Koupíme mu tortilu? Chtěla jsem jít na Yale. Ne, žádný slzy, prosím. Hele, myslíš, že chci skončit v obchodě mýho táty? Já nevím. Počkej. Zbyla s Nickyho. No a? Vypadni. No a? Máš moje tělo. Mou sílu. Musím ti ukázat, jak to používat. Ha? Dobře. A můžeme studovat, aby se zvládl zkoušky. Co?
Zabiješ mě. Půjdeme jinam. Rozehrávač. To jako já? Jo. Rozehrávku provádí center. Ten hází míč rozehrávači. Tím hra začíná. Rozumíš mi? Ano. Fajn. Útočník má na rozehrávku časový limit. Mohu tě přirovnat k letnímu dni? Tvá krása a zdrženlivost je přece víc. Vítr odvane pupenů čas. Léto své žezlo navrátí zas. Takže on tím vlastně netvrdí, že je jako letní den. Chce jen říct, že je krásná jako letní den. Ano, tak to je. Fajn. Ale stejně si nedovedu představit, že bych někomu něco takovýho řekl. Zdá se mi to mimo mísu. Možná, že jsi ještě nenašel tu pravou, které bys to chtěl říct. Nebo jen taky možná nechci být za kreténa. Šejký na ní asi dost ujížděl. Musela to být kočka. Tohle Shakespeare napsal mladému muži. Shakespeare byl buzna. Jistě se to neví. Tak on napíše klukovi, že ho rajcuje a ono se to neví? Co by měl ještě udělat, aby to bylo jasný? Napsat ódu na ptáka? Pro dnešek končíme. Vilda Bilbéčko, to mě poser. Tak zase zítra. Dobrou. Dobrou. Poslyš, ve tvých rodičích jsem se spletla. Jsou fajn, když si zvykneš na máminu mluvu. Máma je v poho. Ano. Budy, můžu se na něco zeptat? Jasně. Víš, ráno... Ale to nic. Co? Ne, zapomeň na to. Co je? Je to trapné, ale... Každé ráno máš... tu... věc? Chápeš? Ne. No, tento no. Co? Však víš, každé ráno. Jo, ty myslíš tvrdouše. Ne, tenhle výraz jsem nechtěla použít. Bože, jak mi chybí. Tak to ti věřím. No, chtěla bych vědět, jak se toho zbavit. Znám jen jeden způsob. Woody, to je nechutné, to bych nikdy... Musí to jít i jinak. No, pro naléhavé případy mám ještě jednu metodu. Říkám tomu vypouštění pneumatiky, jestli mi rozumíš. Uh-huh. To jenom zavřu oči a myslím na tebe. Psss. Zabírá to. Dobrou. Měj se. Čau, chceš taky? Ne, díky, já... Jsi tam nahoře nějak potichu, není ti nic? Ne, já jsem studoval Snell. Cože? Ono se tomu dneska říká studování. Snell na tohle není. Jo, jasně, jasně. Je skvělá. Víš, kdysi dávno jsem se přátel s jejím tátou Tedem. Byl to dobrý kluk. A pořád je. Teda, myslím si to. Proč už nejste přátelé? No, kvůli Catherine. Myslím, že jsme ji asi moc nevoněli. Nejsme totiž lidi podle jejího gusta. Dobrou, synku. Dobrou, tati. Ach, bože, ona brečí. Chanel. Co? Jsi v pořádku? Ne. A sakra. Co se stalo? Harry. Chodí s jinou holkou. Ne, to by neudělal. Jenomže já jsem viděla, jak jí strká jazyk do pusy. Ne. A poznala jsi ji? Ne, seděli v autě. Ale bylo úplně jasný, co dělají. Proč jsou kluci takový, řekni. Proč se vlastně ptám tebe? Vždyť ty o klukách nevíš vůbec nic.
Omlouvám se. To nic. Tak jsem to nemyslela. Je to pravda. Tak promiň. Co já vím o klukách? Jsem tak hrozně blbá. Vždyť vím, jaký on je. Tak proč s ním teda chodíš? No, ze začátku mi připadalo, že jsem pro ostatní vzduch. Pak jsem začala chodit s Harrym a zkamarádila se s Brianou, Tiffany, Woodym a tak. Lidi se mě začali všímat. A mně se to líbilo. A teď mám strach, že budu pro ostatní zase neviditelná. Mám dojem, že takhle se cítí mnohem víc lidí, než si myslíš. Ty ne. Jdeš si svou cestou, ať si ostatní myslí, co chtějí. Obdivuju tě, Nel. Páni. A to je můj pokoj. A tohle je pan Smraďoch. Pozdrav se s ním. Jsi tu špatku pozvala na naši party? Nel je fajn. Chtěla se jen podívat, že... Nel? Jasně. Už se těším, až budeme v pyžamech. Je tak. Takže konečně ti došlo, jak pitomá si byla. No to víš, že jo. Tahle holka se chce bavit. Fajn. Fajn. Tak rychle do pyžam. Krucina. Život je pes. Páni, cíl zaměřen. Zírej na tu nádhernou prdelku. A co Chanel? A? Ne, nevidím ji. Zamysli se nad tím. Chceš zradit lásku hodné holky jen kvůli nějakému dobrodružství na jednu noc? No tak tohle se ti fakt povedlo, chlape. Ty jsi byl vždycky takovej ten věrnej týpek. Já jsem hřebec. Mě žádný hranice nezajímají. Navíc dneska zaměřím cíl brzo. Co? Víš, jak to chodí? Pár panáků. Nároky klesají a než se naděješ, odsucáváš se s nějakou zhulenou vykopávkou. Nebo ještě hůř, skončím v temné uličce s tebou, no a budu ti říkat, jak tě mám rád. A to by asi nechtěl ani jeden z nás. Tak pojď, rozjedem to. Briano, prý už nechodíš s Woodem. To už je minulost. To je škoda, moc vám to totiž spolu slušelo. Babko, byla jsem s ním přeci jen proto, že je kapitán. Beze mě je z něho další chudák s mozkem v kalhotách. A to je smutný, protože tam dole to taky není vůbec žádná sláva. Já budu první. Jo, tak do toho. Já, jsi poslední, chlape. Chlastej, chudy, chlastej. Manikura, pedikura, masky. Nestačí to? Nel, nemohla jsem si nevšimnout, že jsi tam trochu zarostla. Co? Tam dole. Jo. Víš, máš tam takový malý deštný prales. A to nemá být? Aha. My všechny jsme úplně dohladka. Úplně. Úplně. Opravdu? I ty bys měla. Ano. No určitě. Jestli chceš, pomůžeme ti s tím. Dohladka. Proč ne? Zkusme to. Fajn, holky, tak se do toho hned dáme. Počkat. Ty přines nůžky a napilační proužky. Chanel potřebuje ručníky a horkou vodu. Spoustu. A ty si sedni. Uvolni se a dělej, co ti budu říkat. Do toho. Jedna, dva, to nebyl dobrý nápad. Tři. Říkal jsem ti, že tě mám rád. Mám mě rád. Já tě mám fakt rád. Mám mě fakt rád. Jsi pro mě jako brácha. On mě má rád. Jseš bílej? Jako brácha. Ale jsme dvojčata. Jako brácha. Jo. Jako mě má rád. Au.
Bože, ta je teď citlivá. Jak ti je? Trochu líp. Kolik z toho včera vypila? Já nevím. Jen si pamatuji, že jsem si připadala šťastná a skvěle se bavila, ale pak jako by tu místnost někdo vzal a roztočil. Já nevím, jsem pitomá. Zkus to brát jako skvělou zkušenost. Příště to bude lepší. Dík, že máš o mě starost. Jo. Tak po obědě? Máme spoustu práce. Já vím. Fajn. Couvneš, naznačíš přihrávku a hodíš míč. Dobře. Zkusím si to. Ne, dáváš to moc najevo. Stoupni si za mě a dělej to, co já. Au, co to je? Co jako? Co mě tlačí na zadku? No, promiň. Máme se tu učit fotbal. Ale to není moje chyba, promiň. Je tvůj, ne můj. Teď to ovládáš ty a se ti připadám atraktivní. Kde pak znamená to, že se já líbím tobě? Nebudeme to rozebírat, toho dole přitahuje všecko. No, to byla hodně chlapská hláška. Nemůžeme prostě hrát fotbal? Jo, ale nestrkej do mě mýho ptáka. Lezeš oknem. To jsem se už naučila. Říkala jsi něco, ne? No, musíme být potichu. Kdyby máma věděla, že tu mám kluka, tak z toho bude mít šok. Tak co si mám oblíct na ty tvoje zkoušky? Kostýmek, bílou blůzku a praktické boty. Nechtělo by to něco víc sexy? Jsou to přijímačky. To byl vtip. Aspoň už to poznáš. Říkal jsem si... Když už je to takhle, nechtěla bys se mnou jít na ten školní ples? Protože s kým jiným bychom šli, nechci se bavit s ostatníma šprtama. Nebude to rande? Ne, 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 ne. Já jsem pro. Fajn, plácnem si? Ne, to ne. Nel, umyj si ruce, večeře. Už abych šla. Věš. Plácnem si do zadku. To nic, jsem v pořádku. Zítra se trochu zdržím. Myslíš zítra? Promiň. Zítra se trochu zdržím. Co to s tebou pořád je? Tede? Občas mi připadá, jako bys byla někdo jiný. Dospívá Catherine. Tak řekneš mi, co budeš dělat, nebo je to tajné? To není. Budu studovat s Woodym. Zase? Jo, máš s tím problém. Ne. Když chceš ztrácet čas, je to jen tvoje věc. Já přece nestrácím čas. Ale no tak Nel, jen se na něj podívej. Co tě na něm tak vadí? Je hloupý a dělá jen ostudu. Sama si to říkala. A na tom nic nezměníš. Podívej se na jeho rodinu. Genetika je neúprosná. Zdravím, pane Bedworthe. Je doma Nell? Vrátila se do školy. Říkala, že musí ještě studovat. Zítra dělá zkoušky na Yale, víš? Aha. Tak, děkuji.
A jak se vede, pane Bedworthe? Dobře, Woody, dobře. Fajn, fajn. Tak pozdravujte manželku. Vyřídím. Naschle. Co to tu nacvičuješ? Přestaň, ublížit. Běž pryč! Proč tohle děláš? Protože tohle jsem já. Vždycky jsem takovej byl. A teď už nejsem ani to. Fotbal přece není všechno. Ty to nechápeš, viď? Lidi jako ty to nechápou. Lidi jako já? Vysvětli mi to, co přesně nechápeme. Lidi jako já. No tak mě pouč, prosím. Dobře. Rádi hrajeme fotbal. Možná jsme v tom dokonce dobří. Takže buď nás přijmou na nějakou podřadnou vejšku, nebo postřední skončíme s naším tátou v obchodě s vařečkama. Kdo ví? Ale nebudem mít dobrou práci, velký byt ve městě, ani vystudovaný Yale. Tak proto se tak chováš? Kvůli zkouškám? Ne. Jo. Já nevím. Jsi nervózní, to je v pořádku. Nic není v pořádku. Nic. Zítra mám hrát nejdůležitější zápas svýho života. Je to můj život. Můj. Mám hrát a ne dělat nějaký podělaný zkoušky na vejšku. Tak jsme si vyměnili životy. Ale někdy prostě musíš zatnout zuby. Však to nějak dopadne. Udělej mi laskavost. Ty svý proslovy si nech laskavě pro někoho jinýho. Já vím, kdo jsem. Jsem hlupák a dělám jenom ostudu. To je tím mým původem. Co nadělám? Zvláštní. Myslela jsem, že se jen tak nevzdáváš. Such a pretty girl. Můžeš jít dál. Slečna Bedworthová? Ano, Nell. Prosím, posaďte se. Tak, Nell. Víte, studentům naší univerzity by neměl chybět zápal. Vaše vysvědčení i výsledky testů jsou vynikající. Na tak velmi mladou dívku máte pozoruhodné vědomosti o literatuře. No, děkuji. Knížky jsou můj život. Prosím. Například poezie. Líbí se mi, jakým způsobem dokáže vyjadřovat pocity. Velmi složité pocity, které nelze přesně vysvětlit. No a co třeba moderní literatura?
Upřednostňujete nějaké současné prozaiky či básníky? Ne, ani ne. Aha, jak to? No, stojí za prd. Oh. Vítejte na dnešním zápase, je to nejdůležitější utkání sezóny. Pokud tedy poezie ztrácí svou aktuálnost, jsou všichni básníci odsouzení k záhubě? No, myslím, že mi to stačí. No, některé moderní básníky mám ráda. Vlastně je miluji. Ano? Ano. 50 Cent, Pete Pablo, Marshall Mathers. Mám obavy, že jejich tvorbu neznám. Jsou to repeři. A to jako považujete za poezii? Zajisté. Je to poezie města. Vypráví o svém životě a svých zážitcích. Dokážou být drsní, ale nechybí jim smysl pro humor. Černý humor. Poslechněte si je. Přivítejte domácí tým, Goblin Smetzděl. Na toho, chlapče! Přivítejte jejich skvělého rozehrávače Woodyho Deana. Je to můj kluk, to je můj syn, je to můj syn! Počkejte! Čtvrtiny se hosté ujímají vedení 14-0. Pořád je dost času, ale Woody musí předvést něco výjimečného. Vytkotli jsme mu za dveře, čas mi dost. Jdeme na to. Nebojte se těch sráčů, napřeme jim to. Tak to je další ztráta, přátelé. Týna opět složili a to u něho nebývá zvykem. Rozlil jsi to u špatné holky. Zdravím. Nevěděl jsem, že jsi na fotbal. Jo, přišla jsem povzbudit náš tým. Zatím se moc nedaří. Čas
zahájem tu akci. Pro bobry je to buď a nebo. Můžem? Skvělý výkon, chlapče, skvělý. Děkuji. Už máš vybranou školu. Už jako malá holka jsem chtěla jít na Yale. Dobrý vtip. Víš co? Řekni rodičům, ať mi zavolají. Jasný, nejsme sice Yale, ale mohlo by se ti u nás líbit. Páni, díky moc. Není zač, byl jsi skvělý. Děkuji. Zvládla jsi to. Byla jsi úžasná. Díky. Ty jsi to viděl? Jo. Dostali na prdel. Jo, a ten chlápek to byl scout, dal mi vizitku. Jdeš na vysokou. Žádné vařečky. Já vím. Děkuju. Víš, co bylo nejlepší? Co? Líbilo se mi to. Byl to úžasný adrenalin. Diváci byli nadšení a... Ten pohovor. Úplně jsem na to zapomněla. Jak to šlo? Bylo to úžasný. Myslím, ta škola, připadalo mi... Jako bych tam patřil. Dal jsem... do toho všechno. Já ti věřím. Nikdo nemůže chtít víc. A něco ti řeknu, bylo by pro ně štěstí, kdybys tam studoval. Děkuji. Taktéž. Kdybych měl prožít cizí život, bylo by mi ctí. Kdyby to byl ten tvůj. Taktéž, Woody. Dvakrát taktéž. Dvakrát taktéž. Paní Bedwortová, potřebuji mluvit s Nell. Ale ona nemá zájem. Musím s ní mluvit. Na ten ples nepůjde, Woody, ale vzkazuje ti, ať se dobře bavíš s Briannou Baileyovou. Chvíli jsem si myslela, že se změnil. Oh, no tak, zlato, proč jsi tak smutná? Máš všechno, po čem jsme toužili? Můj bože, to jsou krásné šaty! She swore she'd never.
šaty. Ano, sluší ti, Brian. Je pod nimi všechno vidět. Nemůžu mít ani kalhotky. Snad nebudeš mít průjem. Dám si trochu punče. Líbím se ti v nich. Jo, kotě, moc ti to sluší. Posloucháte stanici WBCA. Vysíláme živě ze školního plesu ve Westdale. Dnešní večer strávíme spolu. Kdo se asi letos stane králem a královnou plesu? Jsem tak nervózní. Měla si legraci, máš to jistý. Já vím. Zkontrolujem make-up? Jo. Dobře. Hned jsme zpátky. O, uprav se trochu, budu nás fotit. Z toho tvého nového smokingu jsem nějaká nadržená, Harry. Rozdáme si to ve křoví. Vážně? Jo, bude to jako číslo s Jamesem Bondem. Ty mě teda znáš. Uá, agent 0020 v klidu, povolení přirážet, jdem na to. Dělej! Počkej ještě. Co je? Ty se schovej, já kolem tebe projdu jako Halle Berryová a ty na mě z toho křoví skočíš. To je skvělý. Čekám na tebe, zlato. Pojď si pro mě. Chanel. Chanel. Naschle, pane Bonde. Naschle. To by Halle neudělala. Dobrý večer, Westdale! Prohlédněte si prosím korunky, které získají letošní... Ahoj, princezno. Čau, tati. Tak ty nepůjdeš tancovat? Ne. Má to něco společného s Woodym? Ne. Možná. Má rád jinou. Je to taky, princezna? Dnes večer bude královna. Co na tom, princezny jsou mladší a hezčí. Zvlášť, když jsou má dcera. Máš ho ráda, viď? Ano. Já taky. Myslím, že je to fajn kluk. Měla bys tam jít. Vždyť ti nemám co na sebe. Počkej. Tak, tu máš. V modě se sice nevyznám, ale ta slečna v obchodě říkala, že je to in. Jen nemám tušení, co to znamená. To je nádhera. No, tak to je fajn. Prý budeš potřebovat i boty. A tyhle ty jsou údajně trendy. Myslím, že by taky mohly být in. Děkuji. Titul krále školního plesu na střední škole ve Westdale získává náš skvělý fotbalový hrdina Woody Dean. Pojď k nám, Woody. Zlatý hřeb. Letošní královnou plesu střední školy ve Westdale se stává Briana Bellyová. Děkuji.
Děkuji, slečno Biedermajerová, paní ředitelko. A děkuji vám všem. Za tento svůj obrovský úspěch velmi vděčím celé řadě lidí, své mámě za neustálou podporu a velkorysý přístup k plastické chirurgii, svému kadeřníkovi Georgi Theodopolisovi. Děkujeme, Briano. Ještě jednou tedy zatleskejme našemu králi a královně. Yesterday has been and gone. Tomorrow mohu tě přirovnat k letnímu dni? Tvá krása a zdrženlivost je přece víc. Vítr odvane. Blá, tak tuhle pasáž si nezapamatuju. No jo. Promiň. Nejsem Shakespeare. Romeo byl zase horší fotbalista, že? Určitě. Chtěl bych znát ta nejkrásnější slova na světě, protože kdybych je znal, řekl bych ti je. Řekl bych, jak krásně mi je, když jsi na blízku. A že zbožňuju to, jak krčíš nos, když se usmíváš. A jak mě opravuješ a mně se to nelíbí. Ale hlavně bych ti řekl, že díky tobě jsem lepším člověkem. Sám sebou. A proto vím, že tohle není důležité. Důležitá jsi jen ty. Jenže jsem jen hloupý rozehrávač. Neznám ta správná slova. Byla to krásná slova. Naprosto dokonalá. Pojď ke mně, ty kluku. Půjdu moc rád, šprtko. Přestaňte! Já jsem královna plesu. Zmizíme odsud. Dobře. Uhněte! Já jsem královna plesu! A taky pěkná mrcha! Pěkný zadeček! Nechceš s ním zakroutit? Jsem to tu volbu vyhrál Woody Dee. Dobrý bože. Tak jak to vyřešíme? Co? Že ty jdeš na svou podřadnou vejšku a já na Yale. Prosím? Zvládl jsi to. Přišlo to dnes ráno. Gratuluji. Fakt? Přijali tě? Páni, zvládl jsem to. Já a ty jsme to dokázali. Ty a já. Nebo my oba? Tak dáš mi konečně pusu. Jasně. Beautiful dawn. You're just blowing my mind again. Thought I was born to endless night until you shine.
myslíš vážně? Roční odklad? To nedovolíme, vždyť je to Yale, pro boha, Yale! Vím, mami, k čertu s tím. Pro boha, see you.